Ahoj všichni, vy raubíři, vítejte zpátky v kolonii, kde minule jsme teda zapracovali na tom, aby jsme se mohli přidat k tomu starému táboru. No a myslím, že dneska bychom to mohli dotáhnout do takzvaného finiše, co vy na to? Mimochodem, jelikož minule, když jsme končili epizodu a přiběhnul ke mně map, tak jsem potom musel ještě odezdat ten úkol k Dextrovi, jelikož to byl starší save, tak map se zase někam zatoulal, jo, tak jenom abyste se nedivili, že tady aktuálně není, když na konci minulý epizody byl. Ale jak já ho tak znám, tak on se stejně zachoval. Dobře. Já bych řekl, že si tohle nevymýšlím, ale on by mě stejně nikdo nevěřil. Dobře, Made. Dobře, chlape, je mě to jasný. Jo, jenom teda zapracujeme na tom, aby jsme se mohli přidat k tomu starému táboru. Vím, že některým z vás se to úplně nelíbí, ale věřím, že právě pro ty, co se mnou sledujete tuhle hru poprvé, a vím, že tady někteří z vás jste, to je ta nejlepší volba. A potom v průběhu příběhu vidíte proč. Máme 10 zkušenostních bodů. Já vím, že to není tak úplně dobře vidět, jak se to tam překrývá, ale budete mě muset věřit. Čili, to znamená... Už zase. Kamaráde Made, já jsem prosím tě rád, že dokážu zmlátit žravou štěnici, jo. Já nejsem žádný tvůj ochránče, ty trotlíku. Podívej, Diego. Can you teach me something? Yes. Pělí, pomoc mě zlepšit obratnost nebo sílu. Děkuju a ještě jednou do dvojice všeho dobrýho. Děkuju, dokonce i kompliment jsme si zasloužili. Ta síla je důležitá, že jo, protože víceméně nám umožní zabíjet monstra, který jsme předtím třeba ani sundat nedokázali, protože naše síla byla moc malá. Víceméně, ale jak jsme se přidávali k tomu starému táboru, tak ono to mělo několik levelů. Museli jsme teda splnit nějaký ty úkoly, získat si přízeň těch členů toho starého tábora, jak jsme třeba například Whistlerovi kupali ten meč na tržišti, jak jsme našli mrtvýho Neka vzadu v jeskyni, nebo jak jsme právě třeba minulé Dextrovi šli pro ten recept do toho sektářského tábora. No a právě důležitá část, která je takový vyvrcholení, je právě tahle zkouška poctivosti. Diego mě totiž poslal do starého dolu, kde mám získat od chlapíka jménem Ian seznam. Tenhle seznam se teda nesmí dostat do rukou někomu z nového tábora, no a Ian mě ten seznam předá, když mu řeknu, že mě posílá Diego. Jo, takže u těch předchozích úkolů, co jsme plnili, tak to bylo tak, že jsme si mohli vybrat, některý jsme mohli skočit, mohli jsme si vybrat, jaký chceme, nechceme udělat, kdežto tenhle s tím starým dolem, s tím seznamem je takový hlavní a ten je prostě potřeba udělat, to je takový vyvrcholení toho přijímacího procesu. Viď, Made. Ani nevíš, jak rád jsem, že tě mám normálně na cestě, celý z toho zářím tady, že tě mám spolu na cestě. Mimochodem, jelikož aby my jsme se mohli přidat ke starému táboru, ale tak potřebujeme pátý level. Když se podíváme, tak jsem aktuálně čtvrtý. No a jeden takový neortodoxní, takový nekonvenční způsob, jak získat pár zkušeností, 10 myslím, se právě nachází mezi těmahle dvouma šmejdama. A my tady máme nějaký nevyřízený účty, protože pokud pamatuju, tak tahle sebranka mě nakopala zadek, když jsem sem byl navedený tím Grimmem. Já je nebudu... Made, já tady něco aktuálně dělám, jo. Já je nebudu zabíjet, já to nepotřebuju. Jak jsem říkal, v kolonii lidi nejdou jako jeden druhýmu po krku v tom smyslu, že by se chtěli pozabíjet. Ne, ono stačí jenom prostě dobrá rvačka občas. A jeden z těch tejpků právě u sebe nosil loutnu. A taková zajímavost na tom je... No, to se ještě uvidí, přítelíčku. Taková zajímavost na té loutně spočívá v tom, že když na ní poprvé zahrajeme, tak za to dostaneme nějaký zkušenosti. Ale... Made? Vůbec tě nemám za blázna. Podívejte, poprvé, když si zahrajete na tu loutnu, kdyby mě Mat tady nepřerušil, tak dostanete nějaký zkušenosti. A je to dokonce i slyšet. Jak na ní hraje ten hrdina, takže jenom takový pěkný detail. Podobně třeba jak jsme našli toho Gilberta tenkrát,
Já mimochodem teď ukládám rád na dva různý sloty, protože ono mě to občas nejde si jednou načíst. Jak jsme našli toho Gilberta v té jeskyni nahoře za tím táborem, tak podobně takhle i je zkušenost za tu loutnu, takový hezký detail. No a my právě musíme do toho starého tábora a tam, aby jsme se dostali, tak musíme jít starou novou cestou. Určitě pamatujete na tenhle most, je to takový ten první můstek, přes který jsme tehda přišli, aby jsme se dostali do toho starého tábora. Víceméně, kdybychom zatbočili teďka doprava, tak se dostaneme na to místo, kde hra začínala. Jenže, pozor, my provedeme změnu a my půjdeme doleva. A teďka právě už i na těch mrkožroutech můžete vidět, jak moc se zlepšujeme. Protože já pamatuju, když na začátku hry, nebo i pár epizod zpátky, pro nás mrkožrouti. Hele, Roberto, byly smrtelný nebezpečí. Mimochodem, Matuš vzal nejspíš nohy na ramena. Protože vždycky, když bojujeme s něčím složitějším, než je ta žravá štěnice, tak jo, to vystraší. Ale můžete už teďka vidět, jak strašně jsme se zlepšili, že jo? Protože tenkrát mrkožrouti byly strašní problémy. Když to v aktuálním stádiu dokážeme i takovýho vlka skolit, nebo i ty ještěrky. Takže to se mě na Gothicu líbilo. Vždycky, mimo asi miliardu dalších věcí, co se mě na téhle hře líbí, ale líbilo se mě vždycky, jak ti nepřátelé zůstávají na svý úrovni a nikdy se nelevelujou. Protože pokud jste hráli třeba RPGčko od Bethesdy, teďka konkrétně myslím například Oblivion nebo Skyrim, tak víceméně tam to funguje tak, že vy jste level jednička a třeba i krysy okolo vás jsou level jednička. Jenže s každým dalším levelem, co vy získáte, tak získají levely ty krysy, což znamená, že nepřátelé jsou pořád silnější s váma, nebo takhle, se stávají silnější, čím víc vy jste silnější, když to v Gothicu to takhle nikdy nefungovalo. V Gothicu prostě nepřátelé mají svoji sílu a vy máte svoji sílu, no a nijak dál se to na sebe nenavazuje. A právě to má takový úžasný vedlejší efekt, že jak si levelujete tu sílu, tak postupem času ty základní monstra, jako jsou krysokrti a mrchožrouti, mě to dneska zas naleze prostě pěsky, člověče, tak začnete zabíjet na jednu ránu. A někdo by tvrdil, že to tu hru možná dělá zbytečně jednodušší, já tvrdím naopak, že to tu hru dělá mnohem lepší. Protože máte pocit, že se jednoduše zlepšujete v té kolonii, že fakticky něčeho dosahujete. Kdežto ve Skyrimu, když potom zabijete nějakého toho Anduina, nějakého toho draka a víceméně stanete se arcimágem celého toho Skyrimu, celého toho prostranství, jenže potom najdete krysu, která je na 50. levelu, stejně jako vy, no a vyžaduje na zabití 20 ran nějakým nejsilnějším mečem, tak to jako člověku moc dobrýho pocitu nedodává. Takže já jsem vždycky byl spíš fanouškem těchto systémů, kde nepřátelé mají svůj level, vy máte vlastní level a tak to zůstane. Tahle oblast je zajímavá, protože tahle oblast, mimochodem už se přibližujeme k tomu starému dolu, ale tahle oblast je podivně prázdná. A já nikdy nevím, jestli to bylo myšlený úmyslně, aby to působilo ne nutně opuštěně, ale tak trošku pustě, nebo jenom prostě sem vývojáři chtěli něco dát a nestihli to. A jednak si můžete všimnout tohle velkého prostranství kolem, ale je to hlavně znatelný i tady, v okolí toho tábora, protože jsou tady ti templáři a tím to končí, jo. Můžete vidět různý stany, různý chajdy z nějaký tý kůže, můžete vidět věže, ale nikde nikdo není. Kdežto naopak potom uvnitř toho dolu, tam jako jsou lidi, jsou tam normálně stráže, jsou tam normálně kopáči. Mimochodem, pokud pamatujete, jak jsme se v minulý epizodě v tom bratrstvu učili, jak vyjmout ty čelisti důlního červa, tak to bylo právě od tohohle chlápka. A na tomhle skvěle můžete vidět, jak ten svět žije, protože předtím jsme ho potkali v bratrstvu a teďka je tady. A kdybychom se od něj neučili právě v tom bratrstvu, jak ty čelisti vyjmout, tak se to můžeme naopak naučit zase tady. Tak, jelikož bude načítací obrazovka, tak já provedu zase jedno nebo dvě sejvátka, jen tak pro jistotu. Tahle hra mě párkrát spadla během tohle natáčení, jako nemyslím dneska, ale celkově během natáčení téhle série, tak uvidíme. Vstoupíme do dolu, mezi tím, co před náma se vykreslují šutry, a budeme se modlit ke strejčkovi Gothicovi, že tentokrát neslítne. To je ono. Koukám, že důl je teda černé jak tma normálně. Podívejte, naštěstí máme pochodeň. Jo, hele, upřímně, co jsme čekali, je to zatracený důl. Ono na tom dolu je takový zajímavý, nebo spíš nezajímavý, že nemá žádný zajímavý příběh. Je to prostě důl, co starý tábor obsadil, zjistili, že tady jsou nějaký nugety rudy.
nebo spíš žíly rudy, ta, tady je můžeme vidět, oni nějaký byli venku a ti kopáči je tady kopaj. Dokonce ve dvojice je potom možný z nich nějakou rudu vykopat, v jedničce do nich čutat taky můžeme, ale je to spíš jenom na okrasu. Zdravíčko, Drakeu. Can you tell me anything about the mine? Well, this part we're standing in now is the main shaft. A system of catwalks takes you down to the bottom. And they're digging for ore everywhere. But you need to be careful. There are many mine crawlers there as well. Right at the bottom is the smelting place. We're smelting a part of the ore to use it right there. Paráda, hele, na co si mám dát pozor? What do I need to look out for in the mine? Mine crawlers mainly. Dangerous beasts. Má pravdu, Drake, jeden. We've had to give up a few caves because of them. They've eaten quite a few diggers too. Tell me about the crawlers. Oh, but my tongue's so dry. You bring me a beer, and I'll tell you something about the crawlers. Takový vydírání, já prosím tě. Drink to my health. Teďka na něj trapně budeme zírat, než dochlastá pivečko, citronový. Thanks. Well, crawlers live in large packs, mostly in the side caves. They've never attacked us here in the main shaft yet. If you ever meet one of them, run. Or stand with your back to the wall. That way you may stand a chance. Paráda, díky. Užitečný info. Ono, ano, můžeš projít, Drakeu. Občas, když stojíme před postavama a dokončíme dialog, oni chtějí dopředu, tak na nás začnou křičet. Mimochodem, ačkoliv ten důl sám o sobě není nějak extra zajímavý, tak zase se na něm dá krásně ukázat jedna věc. A to sice, jak jsem na začátku říkal, že ty tábory se třeba sice nutně nemají rádi, nesouhlasí jeden s druhým, ale znamená to i, že přesto se spolu snaží vyžít a snaží se spolupracovat, protože to tohle je očividně důl patřící starému táboru, můžete vidět, že je obsazený těma stínama, jenže jsou tady právě templáři. To znamená, že bratrstvo v tomhle ohledu spolupracuje se starým táborem, aby tady víceméně bratři mohli získat ty výměšky z těch důlních červů a použít je pak zase pro svoje účely, jo? Ale není to, že nějaká oblast by byla obsazená jedním táborem a nikoho dalšího tam nepustili. Ne, to oni tam pustějí, pokud na oplátku můžou něco získat. A to se mně šíleně líbí. Jo, úplně. To omlouvám, že jsem mluvil přes dialog. Úplně stejný princip, jako když jsme viděli toho Mordraga, že jo, v tom starém táboře, kam víceméně nepatří, protože tam není mezi svýma. Prodejme nějaký základní nesmysly a pojďme za to získat nějakou rudíčku. Musím tu trošku otevírat víc. Pivo si necháme, protože tím se dobře uplácí. Dobře, já myslím, že to bude tak nějak všechno. Jo, a samozřejmě nasadil jsem si teda ten lepší meč, na který jsem minule úplně zapomněl. Ale upřímně, pokud mě sledujete už nějaký ten pátek, tak by vám mělo být jasný, že já zapomínám na tyhle věci často. No a pokud jste si ještě nezvykli, tak věřte, že si zvyknete. Tady mě někdo hackuje moje savey do gotika, čověče. Tak si zvyknete, že se to stává dost často u mě. Že si zapomenu vybavit lepší výbavu, že zapomenu vybrat něco, co jsem vybrat chtěl. Žebřík, ano, jeden z těch nebezpečnějších typů nepřátel v gotiku. Jsem si jistý, že se na nich zabijeme, ne jednou. A někde tady byl miniquestík, ale myslím, že musím jít do nějaký to patroníž. Ale jinak ten důl je taková tichá oblast. Rozhodně právě, jak říkal Drake nahoře, tak má nebezpečný zákoutí. Nejsem si tak úplně jistý, jestli tohle je teďka jedno z nich. Ne, tam jsou ještě kopáči, ale jedno takovýhle zákoutí s plošinou, po který jdeme teďka, má dole v té oblasti, kde vidíme toho kopáče, právě ty důlní červy. Já bych je vám rád ukázal, ale nevím, jestli se k ním dneska dostaneme. A pokud máte v inventáři krumpáč, tak právě můžeme tu rudu jakoby na oko čutat. Ale nic nám to nedává, no. To myslím až ve dvojce, dokonce až v datadisku do dvojky. Přidali tu funkci, že když člověk do toho čutá, tak asi po třech nebo čtyřech čutnutí dostane nějaký ten magický nugget. Což je zvláštní, protože ve dvojce ta magická ruda fungovala jinak, jelikož ve dvojce se platilo mincema. Ve dvojce se totiž dostaneme i do okolního světa, pokud ji někdy teda budeme hrát, a tam už se teda neplatilo rudou, že jo? Tak ono, k čemu by byly mince takhle v dole, nebo takhle v kolonii rudařský, tady jde hlavně o tu rudu, no.
Ale je zajímavý, no, nebo takhle je důležitý pamatovat na to, že i když se bavíme s nějakýma strážema, nebo s někým vysoko postaveným, jako je třeba ten Taurus, co tam stojí před tou bránou, tak všechno, to pořád jsou trestanci. Že víceméně, i když si tady hrajou na nějakou šlechtu a mají nějaký vyšší postavení, tak i tak víceméně jsme si rovní. Protože jak mě, tak toho Tauruse jsem do té kolonie prostě hodili jako pouhý trestance. A to se mi vždycky líbilo. Tady byl, myslím, zmíněný questík. Aj psi, jak to je? How's things? I have a deal to suggest. If you make Aaron leave the chest alone, I'll give you 10 ore. Dobře. I'll see you later. To je ono. Yeah, sure. Tady Snipes má zájem o Aaronovu truhlu, která se nachází... Tady Hlens. Hele, Aarone, odprejskni! Buď to kopáči našli masivní magický nugget, nebo slyšel jsem, že v dole jsou banditi, chtějí rudu, no, kdyby tady byli, tak já si slyší, anebo poslal mě Ian, měl by si za ním hnedka zajít. Ian sent me. You should go to see him at once. What does he want? zabije tě. Myslím, že ta odměna zní přívětivěc. He wants to give you a reward for your good work. Ah, really? I think you'd better go now. Aarone, můžu to zkusit na tebe znova? Ian sent me. Zkusme to. You should go to see him at once. Ale Aarone, Ian říkal, že jestli za ním okam... Netuším. No idea. Ian will tell you that himself. Do you think he'd tell me something like that? Then I'll go to see him. To je ono. Já jsem úplně tu třetí možnost přehlídnul. Hele, Snipes, jelej, 10 nuketů, než přijde zpátky. Yeah, you've already earned the 10 ore. Oh, and one more thing. I have the key to his chest as well. For you, only 30 ore. Dělej, naval, než se ten trotl vrátí. Give me the key. You made good business. To doufám, hele, jinak si to s tebou vyřídím. I'm always glad when I can get one over on the guards. And if they found the content of the chest with me, I'd be a dead man. Najpsi, ty seš teda veselá kupa. Podívej, chlape, já musím jít tady vykrást truhlu jistýho Aarona. Mě si nevšímejte, víte co? Pro nás je dokonce výhoda, že je v tom dole taková tma. Pivo, svitek uzdravení, no a 72 magických nugetů, takže to za to stálo definitivně. Paráda. Se mi líbí takový postavy, jako jsou Snipes. Těm nejde o to, aby zbohatli, sám říkal, že nemůže, kdyby ho načapali, tak má problém. Ale užijou si, když můžou si z někoho takhle vystřelit. Tady nebylo nic. Ono ten důl si nepamatuju tolik. Jako si pamatuju normální svět venku kolem té kolonie, tak radši bych tyhle jednotlivý zákoutí přece jenom znova prošel. Žebříky. Žebříky jsou problémovitý v tom, že pokud někdy během lezení na nich pustíte to levý tlačítko, tak prostě spadnete. A ono se to stává častěji, než by si člověk býval byl myslel, takže, jak jsem říkal, jsem si jistý, že žebříky budou naše zkáza jednou nebo dvakrát. Zdravíčko, jak se vede? Počkej, já potřebuji označit tebe. Ulbert. What's in the storeroom? That's none of your business. Víte co? Má dobrou pointu. Standing around for so long must make you thirsty. You bet, man. I could use a good swig now. Got anything on you? Here you go. Have one on me as well. Thanks. To mě líbí, jak ani není potřeba ruda. Většinu lidí jde prostě uplatit láhví pálenky nebo piva. Is there anything special in the storeroom now? Some chest that we store supplies in. The keys disappeared, though. Disappeared? I bet Aleph was involved. That guy can't be trusted. Mám pocit, že půjdeme navštívit Alepha. Listen, Ian and the others are sitting at the bottom having grilled meat. A nebo je zkusíme vypáčit. Well, I'll collect my share. Let me pass. No jo! Ty jsi jako ten Drake nahoře, parej! Tak, a my si zahrajeme na malýho zlodíčka, jo? To oči neviděj, to srdce nebolí, viď Alberte, nebo viď Ulbrechte, nebo jak se jmenoval. Doprava? Ne, ono to nejde, ono to nejde, no, na tuhle potřebujeme klíč, protože doleva se to zlomuje a doprava to selže. Bude potřeba klíč, no, tak nic. Tak ho když tak odlákáme potom znova, protože já totálně na rovinu řeknu, že ani nevím, kde ten Alef teďka je, jo.
To je normální kopáč. To je. Hey you, if you try to make a fool out of me again, you've had it. Já se omlouvám. Já nechtěl. Hey, don't you miss the key to your chest? Indeed. I don't even want to guess how or why you know about it. No, tak víš co, čirou náhodou. I'll give you 20 or if you get it back for me. To jsem se ani nepamatoval, že je možný mu ten klíč prodat zpátky, člověče. Yeah, that's it. Well, here's your 20 or like we agreed. But you better watch out in future. From now on, I'll be keeping an eye on you. Jasný, jasný, mě to jasný. Jsem se ani nepamatoval, jak dobře je možný na tomhle úkolu vydělat. Tak jo, Arone, já se omlouvám, to víš, já jsem o ten klíč náhodně zavadil, to je jako důl, tady kde kdo co ztratí. Zdravíčko, pánové. Hey, you, there was no grilled meat at all. No, jako oh, ne, no. I guess I must have been mistaken. Have a good day. Já jsem tě chtěl jenom odlákat. Let me pass. Já jsem tě chtěl jenom odlákat, abych mohl vykrást ty truhle, a ono to jak se nešlo, víš. Čak, počkejte, já najdu toho Alefa a potom se všechno vyjasní. Can I trade things with you? Yep. Anything you want, if you have ore. Tohle je přístup, co se mě líbí, člověče. Ale nemyslím si, no. Možná ten svitek může jít pryč. A jinak nic. Ten krumpáč bych si rád jeden nechal. Já k němu mám takový citový pouto, jelikož to byla naše první hračka. Gabalornův klíč? Dobře, hele, podívej, když mě dáš. Jo, mimochodem, šipkama? Ne, šipkama nemůžu přidávat po jedný. Ečkem a kvéčkem. No člověče, tohle je normálně historický moment, protože někdo z vás to říkal v komentech, já už se nepamatuju přesně na jméno a za to se omlouvám, ale děkuju. A tohle je poprvé v životě, co se mě v Gothicu podařilo přidat takhle po jedné věci a ne po deseti. Takže pojďme to společně oslavit. Taky si asi jedno pivko tady dáme, co vy na to? Jedno tady na komentáristu, co mě to poradil. Kde pak je? Pivko, těch máme víc. Ale musím říct, že s tím modem na tu lepší grafiku, tady je definitivně větší tma než normálně. Jo, mimochodem! Pěkný! Pěkný, tohle člověk nevymyslí. Mimochodem, tohle ten jeden, jo, od kterého máme sehnat ten seznam. On ale zrovna chlastá, tak budejme chvilku. Když se podíváme dolů, tak můžeme vidět... Počkej, chlape. Já jsem s tou nechtěl ještě promluvit. Když se podíváme dolů, tak můžeme koutkem oka vidět spodek toho dolu a tam víceméně probíhá takový to spalování ty rudy, kde to víceméně potom hází do nějakých těch hutnických pecí a zpracovávají s tím, že tam jsou zase potom odbočky do jiných částí těch dolů. Nebojte, určitě se tam podíváme. Zajímavý taky na tom je, že tam mají skřetího otroka, takže to je taky podívaná. Hele, poslal mě Diego, mám tady opatřit nějaký seznam. Diego sent me. I'm to collect the list. All right, here's the list. Tell him to hurry up with the deliveries. Mně se líbí, jak si to ani nějak dál neověřuje. Prostě mě ten list předá a je mu to úplně šumák. Are you Ian, the boss of the mine? Yeah, I'm Ian. And this is my mine. So don't touch or break anything. Hele, už jsem vykradl jednu truhlu, doufám, že to nevadí. Isn't that Gomez's mine? Yeah, of course, this is the mine of the old camp. But in here, there's only one boss, and that's me. Can you tell me something about the ore production here? We dig for ore day and night. This means a storage of 200 sacks per month. Another 20 sacks, which will be melted down. Hundreds of blades can be forged with the ore we supply to the gang. To je hodně. I've heard that the ore has magical qualities. Tell me about it. The magic ore does have special qualities. Weapons forged from it don't break. Their blades are sharper than usual ones. An army equipped with these weapons has a decisive advantage in battle. Jo, takže myslím, že tohle jasně vypovídá o tom, proč král zvenku touží tolik po té rudě. Nám tady slouží jako platidlo, jim slouží právě jako víceméně jistota ve válce, protože proč by on potřeboval rudu k placení, když venku platí těma mincema? To je právě to, co jsem zmiňoval, když jsem říkal, že ve dvojce už se ruda potom nepoužívá k tomuhle. Tam se používá právě jenom ke kování, když to normálně se tam platí mincema. To je jenom v té jedničce, jak jsme v té kolonii, tak jsme si museli vynalézt vlastní platidlo, že jo?
teďka jako nemluvím o nás jako o nás, ale o nás jako by o lidstvu, nebo o těch lidích, co tady ztroskotali, tak si museli vynalíst jiný platidla, proto používají hlavně tu rudu. Ale jinde to tak není, takže král tu rudu potřebuje právě, aby mohl kovat meče a zbraně a mohl víceméně vybavit jeho armádu na další války. Hele, když už máme ten seznam, pojďme se podívat, po čem vlastně starý tábor touží. Kde ono to je? Takže touží po 20 bochnících chleba, tentokrát žádnou schnilotinu, 25 až 30 jablek, 10 kousků sýra, jednu nabíračku polévky, jeden kartáč, 5 krumpáčů a 3 kladiva a pořádnou dávku drogy z bažin. To již první dodávka v měsíci. Pozítří očekáváme dodávku. Ian. Jako, musím říct. Normálně to, jak ty savey se poškuzujou, takhle zaběhu mě děsí, ale to nevadí, to teď neřešme. To já se na to potom mrknu. Musím říct, že ta objednávka mě vždycky přišla až podivně malá, protože když si vezmete, kolik chlapů tady tak může makat, a pokud jako jasně asi objednávají víckrát v měsíci, že jo, přece jenom říkal, že tohle je první, ale i tak mě to vždycky na ten počet lidí, kolik tady maká v tom dole a celkově v té kolonii, přišlo hodně málo, to, co tady objednávají. A tady je žebříček. Jo, teďka jsme se na ten důl jen tak podívali hezky z okraje a nebojte se, jako podobně se všema ostatníma lokacema rozhodně nadejde čas v příběhu, kdy se do něj podíváme nějak důkladnějc. Takže nechci si to právě všechno teďka projít, aby nám něco zbylo i na potom a aby jsme si o něm mohli potom dále popovídat. Teďka jsme to jenom tak jako načnuli, takovou malou ochutnávku jste z toho měli. Tak podívejte, já tu uložíme nějaký safe, máme tady nějaký poškozený. Nemáme, to nevadí, dejme to sem. Ono to je zvláštní, protože když jsem nahrával tenkrát ty 2 roky zpátky, tak se mě tohle nedělo. Tak by mě zajímalo, jestli to má něco společného právě s tím modem. Tak, po cestě se nic zajímavého nestalo, žádný konflikty, žádný bitky, ale je teda pěkná noc, čili pojďme se vychrápat do rána. Hele, Diego, myslíš, že bys mě mohl uvolnit postel? Jo, ty nespíš, tak já toho využiju, jo? Já si schrupnu se zapálenou pochodní. To je ono, spal jsem dobře a cítím se lépe. Hodně se mě taky vždycky líbilo, že večer hraje jiný soundtrack než potom ráno, takže to je takový atmosféričtější podle denní doby. Čili, víceméně ten seznam funguje tak, že když se chceme přidat teďka k tomu starému táboru, tak ho normálně předáme Diegovi. Kdybychom se chtěli přidat k táboru novýmu, tak ho odneseme tam, oni si tam teda připíšou nějaký věci, no a potom, jelikož budou vědět, že ta karavana je na cestě, tak jí přepadnou a ty věci si z ní vezmou a ta karavana si nikdy do starého tábora nedostane. Takže je to takový podrazácký. Hele Diego, mám ten seznam, chlape. I have the list from Ian. Well done. That'll get you a few brownie points. Paráda. To je ono. Čili, kolik nám zbývá do dalšího levelu? Nějakých 160 bodů zkušenosti. Vando! Wow! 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 To se taky rozhodně dřív nedělo. Buď to tady fakt tím modem, nebo tady řídí nějaký poltergeist. Bando, pojďme něco málo ulovit. Aspoň se postaráme o tyhle mušky a ostatní potvory, co nám kdysi dali tak strašně zabrat. Konkrétně právě vzpomínám na tohle místo, kde jsme byli hnedka v první nebo druhé epizodě, no a kde víceméně, nebo ne víceméně, kde byla naše první smrt. Takže konečně můžeme mít nějakou tu pomstu. Hlavně kvůli tomu, že nalevo je jedna nebo dvě truhlice, takže nějaký věci navíc definitivně neuškoděj. Koukám, že s těma 45, myslím, jo, se 45 bodama síly se definitivně dokážeme... Hele. Viděli jste ho? To je právě ten číhavec, co Homera v novém táboře trápí na té hrázi. Si připadám jako nějaký lovec na Discovery Channelu. A teď můžeme spatřit číhavce v jeho přirozeném teritoriu. Jo, takže to jsou ti číhavci. Já vím, že jste na něj moc dobrý moc dobrý pohled neměli, ale jak říkám, všechno má svůj čas. Vlčku! Můžete vidět, no, že vlci jsou mnohem silnější, paráda, než třeba ty krvavý mouchy, protože ty ani na tu ránu neskolíme. Jasně, že je zamčená. Doprava. Doleva. Doprava. Skvělý, občas musíte dát na instinkt. Ruda, tuce do pečenýho masa, pochodeň, pivečko, no a jeden ztracený paklič máme nahrazený.
Jo, a já jsem si myslel, že tady byly dvě. Je to zajímavý, že ta truhla je zamčená, protože na svém modelu nemá zámek. Kdežto nějaký ty zamčený truhly právě zámek mají přímo vymodelovaný, takže by mě zajímalo, jestli původně měly být doleva, doprava, doprava, doleva, jo. Jestli původně měly být odemčený a pak se vývojáři rozhodli, že je zamknou. Každopádně máme je vybraný a to je to hlavní. Level máme, to znamená, pojďme oficiálně dokončit naše přidání se do starého tábora. Už je na čase, člověče, víc se nemůžu dočkat. Diego, chlape, tak já pevně věřím, že už to je konečně všechno po takové době, po 7 nebo kolika epizodách. What about my esteem within the camp? I've talked to a few people. And? Whistler told me the story about Fisk. Well, if I was you, I would have taken the ore and cleared it off. But anyway, he thinks a great deal of you. Sly told me that you found Neck. He seemed to be really content. Fingers told me that you've already learned a bit, but he thinks you can still improve your skills. You've really managed to get the recipe from Kalom. Dexter is very impressed, and so am I. Thora says we could make use of someone like you. That's very good for you. You've found enough people to speak in your favor. Hey, bueno. You also passed the test of faith. Go to Thoris. I've already told him everything. He'll let you go to see Gomez. Hey, bueno, člověče, máme to v kapse. Take care. A vždycky mě tohle přijetí, mimochodem já se jdu vyspat, jo, v den mýho přijetí nebude sakra pršet. Ale vždycky se mi líbilo, že proto, aby člověka přijali, musí fakticky makat. Že potom, co se dostaneme do toho bodu, kdy nás tráve zmou a vzpomeneme si na všechny ty úkoly, tak to fakticky působí na člověka, jako že to byla pořádná makačka. No, doufal jsem, že budeme mít slunečno, no ale co už. Hele, to jdu si! Diego říká, že jsme v cajku. Diego says I'm ready to see Gomez. That's my decision. And what do you decide? I must admit, you seem to have done most things okay. Děkuju! Okay, you can see Gomez. He alone will decide whether you get to join us or not. From now on, you're on your own, kid. Skvělý. Fakticky skvělý, takže teďka Stop! Máme náš oficiální... Relax. I've talked to Thoris. I'm allowed in. Oh, I won't forget your face, pal. Jsem se lekl, že bude nějaký problém. Teďka máme náš první oficiální pohled na vnitřek starého tábora, víceméně na to místo, kde už jsou takový ty pokročilejší lidi. Oficiálně pořád naše společenství je nic, ještě oficiálně stíni nejsme, ale máme to na dosah ruky. Jo, takže tady probíhá trénování potom nějakých těch lidí ze starého tábora. Kdybychom zašli za ten roh, tak tam je vstup do žaláře, který můžeme vidět tady. Docela děsivě vypadající. Nalevo jsou potom nějaký kasárna. Napravo sídlej mágové ohně, pro který už pěkný pátek neseme ten dopis, který jim určitě předáme. No a nalevo se potom nachází kovárna. Není to tady velký, ale věřte mě. You're my best friend here. The others only want to get rid of me all the time. Ale věřte mě, že to pro nás je fakticky důležitý. Jo, tak já jsem musel makat, já jsem se musel dřít jak mezek, abych se sem dostal a mát si sem normálně nakráčí. No a tohle je právě Gomezův hrad, tohle je takový velitelství. I want to go in. Are you kidding? Why don't you ask Thoris? I will. If you're lying, you're as good as dead. Neboj, kamaráde. Are you saying I can go in? Yeah, get moving. Tentokrát nelžu. A můžete vidět, že to tady vypadá poněkud. Listen. Kamaráde, to dřív vezmu ten moč, ano, to dřív vezmu ten meč a zabodnu ho do žeber. Ale můžete vidět, že to tady je mnohem luxusnější, že ti strážní tady mají mnohem jiný brnění a vypadá to trošičku jinak. What can I do for you? Kamaráde, vůbec nic, ale podívej, jenom abych si to tady nerozcuchal, ty vztahy. I want to see Gomez. Thor says I'm to be taken on as a shadow. We're always on the lookout for good men. You seem to have your wits about you. You might be okay. I'll take you to Gomez. Follow me. And don't touch anything. Nemůžu nic slíbit. Ale je pěkný, že tady mají pověšený ty svoje zbroje. Tohle nejsou stínovský, tohle jsou potom přímo i strážcovský, no. A můžete vidět jejich zbrojírnu. Jo, takže rozhodně to působí trošičku pokročilejš, než to působilo v těch chatkách před tou branou do toho tábora. Ravene?
Kamaráde, jsi v pohodě? Huh, na tebe jde nějakou úžech. No a tahle místnost už celkově. If you don't show him some respect, I'll take pleasure in teaching it to you personally. Neboj, kamaráde, je mně to jasný. Můžete jenom se podívat na ten stůl a prostě vidíte, že tady si hodujou, že tady si fakticky žijou. A už jenom to rudobaronský brnění, ty ozdobné zbraně, je to prostě trošku jiná společnost. No a tohle je Gomez. Můžete se asi představit, co to je za člověka, když nad sebou musí mít svůj vlastní obraz, jo? Není to žádný andílek, ale je to náš šéf, takže asi tak. Gomezi! Gomezi, podívej! I have come to offer my services. What makes you think we're interested in your services? To je jako zatracený pracovní pohovor. Takže složil jsem zkoušku poctivosti, chodil jsem po všech táborech a ve všech se známe, nebo ve všech mám známé. Tady jsou jenom samý hňupové. Mm-hmm. A nebo doufám, že ti nebudu muset useknout hlavu, abych ti ukázal, že za to stojím. No, tak asi si dovedete představit, že ty první dvě možnosti jsou definitivně rozumnější. I have stood the test of faith, and Thoris says I'm worth it. You wouldn't have gotten in here alive if that weren't so. I hope that's not the best you can do. Mám taky nějaký známý. I've been traveling around the colony a lot and I have contacts in all of the camps. Now that could prove useful. Who are you in contact? To se ti bude líbit, Gomezi, protože já jsem v kontaktu úplně se všema. Ne s Iberionem, jo? Ne úplně se všema. Myslím, že když řekneme, že jsme v kontaktu s Iberionem, tak Gomez na nás zautočí kvůli tomu, že ví, že Iberion by s náma jen tak nepromluvil, že ten je zase trošku o řádek vejš, co se týče té šlechetnosti. Kor Kalam. And? A few of the battles in the Brotherhood's camp. And? And? Laris? Laris. And? Překupníci? A couple of the fences in the new camp. And? Ne Iberion, jo? Ten jako jedinej ne. Those were the important ones. Not bad for a beginner. Děkuju. You shall have your chance. Vypravíte. Kvělý. Gomez, já jsem ho nikdy neměl rád, hlavně kvůli tomu, že si hraje na důležitýho, ale stejně jako já, to je jenom obyčejný trestanec, co měl prostě to štěstí, aby se dostal k té moci, jo. Takže ačkoliv úctu jsem k němu měl, protože vím, že jinak by mě rozsekal hlavu, tak to nebyla taková ta pravá poctivá úcta. To je ono! You're one of us now, kid. Raven will fill you in on everything. A dál se s náma prostě nepáře. Ale je to dobrý pocit, no ne? Hello? Hello? Gomez says I'm in. Great. In that case, you can prove your worth with the first task. It shouldn't be too difficult for you, provided your connections are as good as you say. Skvělý, podívejte se na tu zbroj! What do you want me to do? We do a lot of trade with the Brotherhood. That doesn't mean to say we trust them. Go to the swamp. When you get to the camp, keep your ears open. Anything you pick up might be useful for us. The more you find out, the better. It'll take a bit of tact, if you know what I mean. Keep cool, I'm not going to get them angry. I knew you'd understand. Jo, já myslím, že si rozumět budeme. Where can I get better equipment? Go and see Diego. He'll give you some armor. It'll stop you from getting killed, and it'll serve as an ID at the same time. Your armor should give you access to all the places you need to go. Parada. If you need any weapons, go and talk to Skip. You'll find him in the big shed right at the back, left of the castle courtyard. To všechno provedeme, ale první co uděláme je, že tuhle krásnou nablejskanou rudou zbroj půjdeme zapít. No nejdřív se ještě podíváme na její statistiky. To znamená, naše kalhoty byly vůči zbraním 10, vůči ohni 5, kdežto tohle je vůči zbraním 30, vůči ohni 15 a vůči šípům 5. Takže definitivně přilepšení. A navíc si myslím, že vypadá vážně, vážně pěkně. Jo, nikdy jsem osobně teda ty rudobarony v oblibě neměl, ale není nejhorší pro ně makat. Řekněme to takhle, není to špatný život. Ale koukám, že i přes jejich luxusnost jim prší do zatraceného hradu. To je skvělý, to musí být pěkně prohnílý podlahy. You're like a big brother to me. Never had a big brother. Or a small one. My parents didn't want me.
but I'm sure it was difficult for them. Sure it was. Bez komentáře. Jo, Mladý je prostě osobnost. Kdybychom teda chtěli, tak Diego nám může prodat lepší zbroj, ale stojí to docela hodně, já nevím, asi 7-7 kitů nebo kolik, takže to chvilku počká. Já bych si navíc rád teďka užil tuhle, protože ačkoliv je ta nejzákladnější, tak si myslím, že vypadá fakticky pěkně. Diego, chlape, jsem jeden z vás? Lečumíš, viď? Doufám, že seš na mě hrdej. Ale teďka je na čase to fakticky zapít. Jo, tady si připadám jako doma, člověče. Tak jo, podívej, Silasi. Prodáš nějakou dobrou pálenku? Něco fakticky stylovýho? Něco já... neprodáš, to nevadí, já budu mít nějaký vlastní. Tak bando, na nás! Na to, že jsme konečně uspěli v naší zkoušce. A i přesto, že navenek jsem rudej, tak v srdci budu navždy modrej. Tak na nás! Pivečko! Hele, to není tak oslavný, jak jsem původně doufal, ale to nevadí, důležitý je, že jsme to zvládli. Hele, děkuju za sledování a já se budu těšit příště u další epizody Gotika, ale do té doby se samozřejmě všichni mějte naprosto krásně. Ahoj.